znova. No ale on ten hokej od té doby, co nejen jste začal, ale co jste hrál, on se ohromně změnil za těch 20 let přece. Změnil se a změnil se k lepšímu, si myslím. No. Pro mě jako teďkom pro fanouška, pro diváka, tak já se rád na to koukám. Jo, to já taky, já to mám rád. No. Některý. Si dám kafíčko a koukám. To máme stejně, já si ho dám taky, to je taková moje rutina ranní. Co, jeď, co čumíš? No, mám takový ty rady, tyhle ty, že jo? Já už jsem teďkom taky jako na ty straně, že jsem, každý jsme tím dobrým trénerem u televize. No. Všechno víme. Přesně tak. No ale tak ono, že jo, když jste přišel, tak jsem někde čet, že jste byl vlastně jako podlek. No, to snad nehrozí, ne, ne, to v téhle době člověk neví. To už bychom stejně nezvládli. To jednoho pochválíte a můžete mít malé rád. Ale, ne, ale že to je výborný, protože oni, když je učí takovýhle člověk, jak to mají respekt a je to něco, co může mít ohromný dopad. Nějaký respekt tam určitě je. Já jsem nečekal, že se k tomu hokeji vrátím tak brzo, protože si myslím, že je důležitý, když člověk dělá tu kariéru takhle dlouho a je to intenzivní, tak aby si dal potom nějaký čas a odstup na to, aby přišel, co bude dál naplňovat. Přišla nabídka docela rychle a od kamaráda, s kterým já jsem vlastně vyrůstal v těch juniorských reprezentacích. Aha. Ten je hlavní trenér, zeptal se mě, poprosil mě, jestli bych mu mohl pomáhat a pro mě to byl takový správný impuls, správný propojení a tím, že jsme se vraceli zpátky do České republiky, tak taky dát něco zpátky tomu hokeji, který mě vychoval. A pomáhat těm klukům a musím říct, že je to skvělý. A je to jak s dětma. No ne, někteří poslouchají, někteří ne. No, ale to je krásný. Ono je teda i pozoru. A když tak to sveru na vás, jo? Z jaký vejšky to je? To je jako na něm, z jaký vejšky to hádě? No, to je na mě. Já nevím, no, no asi záleží na vás, ne, myslím jako na rozhodčí. Asi záleží na tom, jak je vysoký, že jo? Když to bude malej, tak to bude hážet menší. Ale není nějaký předpis, že to musí je pod kolena, asi nebo ne. Já nevím. No, a počkejte. No a teďko, já budu koukat. A teď jste se díval na mě. No a teďko počkejte. Proč jste si to přendal ty ruce? No protože to takhle budu. Správně. Ne, to bylo, já jsem se jenom ptal, tak se vy vidíte. Nebudu párat jako. Vy víte, co děláte. No počkejte, ale on to hodí. Čili, a vy jste zvyklý koukat na zem, jo? No. Jo. Vy jste koukal vždycky na zem, na led jako? Já jsem se podíval na něj. No. Na vás bych se nedíval, no. Abyste mě nemohl nadávat hnedka. No. No a pak koukám udělal, na zem. Víte, co já bych ale vlastně ne, teď se koukám na půl. A když jste se na mě podíval, tak já bych dělal. Jakože, jo, budeš koukat. No, tak. Ale... Tam jak je ta, no ale tam už nemůžete. Tam jak je ta čmouha. No, no dobře. Tam nemůžete. No dobře, tak vy taky ne. Jako. No já tam nejdu, vy tam jste. No a já můžu být tady? Ne. Ne. Takhle jo. Tak. No a teď... A on má také držet tu ruku, ne? A no, pustíte, no. No tak to tak... No, ne, nedržte to nahoru, ten... Pusťte, to držíte nahoru, hele. To nepustíte. To, když to pustíte, musíte takhle a pustit. Tak, vrbou. Nebo, ne, ještě ne. Ještě tak v ping-pongu to, ne, to musí být vidět, jo? To nemůžete schovávat. Takhle to musí být, teda no. Ten puk, teď. Musí, tak, vejš trošku. Kouk, můžu? Tak. Tak, takhle. Takže, no. Takže rozhodčí nejste. Ne, takhle ne. Takhle? Ano. Jo. Ale vejš. Tak. A to je moc. Tak a nejlepší bude. Z první ruce. Ne, no. Ale asi jo. Ne, oni pak, asi oni, jo. Oni tam ty dělají takový to, že už na to nemají nervy, že ten se furt hejbe a odjíždějí tam ty. Jako na Egypt nevypadá teda. No, ale na to něco tam, jako, co to asi spíš bude? Africký, ne? No, já vůbec nevím, čí teda jsem. A vy jako už malinká jste měla kudrlinky? No, jsem si říkám, takový medový a pak se to postupně... Já jsem viděla svoji fotku, když mě bylo asi 4 nebo 5 let a byla jsem s rodiči v Pěšťanech, protože táta tam občas pohostinsky dirigoval a tam teda stálo takový tmavý dítě a už to tak jako mělo, takže když to jako nabíralo to. No. A pak jsem měla takový kratší vlasy a když je to kratší, tak to není tak až úplně, ale jak to naroste, tak... Já bych teda mohl taky dlouze vyprávět po svých vlasech. Ano. Ale to je poutavý vyprávění a mám k tomu fotografu, to jsou jako takhle. Jako jí tohle to furt. Já si vás pamatuju. Proto jsem to ostříhal, ano. Mě už to pak lezlo na nervy furt. No ale váš to. Kolega jednou, kolega herec, myslím, že to byl Petr Nárožní, řekl, prohlásil větu, vlasama se to nedělá milostiva. Tak. To je taky zdravá prej, ale. Ale ta je zdravá, čko. Je zdravá. No, no velice. Energie, dokonce je zdravá i na zubní kas, se říká. Představte si to.
Čokoláda. Jsem se dočetla. Ano, čokoláda. Kakaový boby. A černá, taková ta tmavá hodně, ono není moc tak dobrá samozřejmě, ne mléčná, ta úplně nejtmavší. Je to dobrý a zdravý. A no, se může... no, že to je dobrý, mě nemusíte říkat. Já vím, ale tak ta snídaně je taková teda moderně zdravovědná, bych řekl. Je to chutná. Zajímavý strašný. Je, že Patrik jede na tom samým. My jsme na tom podobně. Podobně. V obědy? Dáváte si v obědy? Já se snažím pravidelně jíst, chci-li být jak tak ke koukání, teda chci-li se cítit dobře, tak se musí po těch 3 hodinách nebo 4 hodinách prostě něco zobnout, něco, masíčko a k tomu zeleninka a no, takový tyhle. Každý 3 hodiny masíčko a zeleninka? No, to ne, nějaká svačinka samozřejmě, já nevím, jabko, banán. Pardon, mě zajímá, a Patriku, jak to máte vy? Když jste třeba byl jako v týmu, tak měli jste nějaký předpis, jak máte jíst? No, za mě to moc nebylo, ale ne. Teďkom poslední teď roky se to hodně posunulo někam dál. Jo. Ale zajímavé je, že každý ráno mají vajíčka a slaninu kluci v kabině. Každý ráno, jo? Mm. Aha. Jestli to má zdravý tuky v sobě, nevím proč, no, ale... Tak. No pre, jo. No, jste se dostal tady ke dvou, my si můžeme... Ne, no tak, vy taky máte proteinový šejky? Já už jsem mimo proteinový šejky. Jo, tak já taky nemusím už, ne? Už nemusíte taky. A vy si dáváte proteinový? No, dávám. Jo, a jako no, takový... ale bezvadný je, že když třeba jedete na zájezd a jste v autě, tak nemusíte řešit právě ty blbý bagety u těch pump, když máte s sebou proteinový šejk. Je... No ale o to víc, o co máte šejku, pak musíte na toaletu zase, že jo? Když je to tekutí. Když si to tělo zvykne, tak to není až zase tak... Už jedete 5 hodin autem, tak jak si zvykne, no. Tak... To už si zvyká předem. Si... To si zvyká, jo, vy jste vlastně jezdili na ty zájezdy, že jo? No. Na ty zápasy. Napojený. To bylo plno cestování. Jak se to tam řešilo? Taky jste na to mysleli během cesty, že máte ty dlouhé vzdálenosti? Tam byla taky samozřejmě strava, my jsme... Když jsme jezdili autobusem, tak třeba v té nižší soutěži, tak tam to moc neřešili. Tam byla pizza po zápase a sebou nějaký, takže ono se to trošičku změnilo, ale samozřejmě ta strava je teď úplně na jiném úrovni. No ne, to je právě z toho se stala vědecká disciplína. Je to tak. Dneska. Já se bojím už si dát něco normálního, abych se nezničil. A zaujalo mě, že oba máte čia semínka. No, tak příště aspoň víme, co máme. A máte nějaký jiný semínka? No, jsou-li po ruce různá jadýrka, takový já zametu dýňo. Doma podlahu a tam ten bordel si dám do něčeho, do jogurtu. No, kdybyste měli ptáčka třeba, tak v podstatě byste... Já nemám rád ptáčky. No, nemám ptáčka, ale dýňový a takový ty různý ještě jiný lněný. Já mám rád dýňovou polívku třeba. Já taky. No. A mám ráda chili, ostrý pálivý. To pálivý, no to já nemůžu. To je... Protože jak jsem čistoučkej, tak se hned ukáže, že nejsem tak čistoučkej. Tak se trošku jenom, ale no, je já to se pak jdu úplně pročistit, jako. Já když mám něco hodně pálivého, tak mě to nedělá dobře. Já vím, ale víte, co dají jiný ženy, co jim dá práce dělat, že mají vůbec nějaký vlasy? Já vím, ale tohle to je, prostě já mám jednu kamarádku, která mě od roku 82 tohle to tvaruje. Zdravím Soničku. Pozoruhodný. Jako? No, je to... Vy jste přicházela, to vypadá jak nějaká reklama na šampóny nebo něco. No... Mimo jiné, čím si majete vlasy? Nesmí se říkat firmy, je to australská, specifická, taková speciální kosmetika, ale, vlasová. Ale to máte odmala už? Já to mám odmala, ale měla jsem takový hnědý medový vlásky, který byly nejdřív takový vlnitý a pak se to najednou začalo tak různě tvarovat, až opravdu to je takový afro. A když to neumeju 2 dny, tak mám z toho takový dredy. Až. Ale počkejte, ale vy tu kosmetiku používáte odmala? Ne, ne, ne. Ne, já myslím, ne. To by mohlo být tím vysvětlený, ale... Ne, ale to na kudrnatý vlasy, prostě speciální. Dobrý. Já totiž si to nemůžu odpovědět, pořád pozoruju, jak jste plná energie a plno těch vlasů a do toho myslím, že to všechno může být v těch semínkách.
kolik za den jich sníte jako váhově? No, když to jen tak posypete, tak to vypadá jako nic, ale když to namočíte, tak to tak krásně napotná. A kolik tak je to za den? Půl kila semínek? To ne. Takový... Že bych skončil jak Drost. Žičenky. Zobák mám, tak já bych to... Před 10 lety. No a tak já mám pocit, že ono to tak jako pomalu vzkvétá, ne? Jo, teď pomalu, ale jistě. Se stalo takový mainstream všude vlastně ve světě. Ve světě to je teď móda, že jo? Jo. No a on je taky váš šéf teda? No, dokonce mi dělá manažera, takže ano, ano, jo. Je to můj šéf, je to někdy komplikovaný. Takhle, v divadle jako teda. No v naší show Prague Burlesque, kde vystupujeme pravidelně, každý pátek tam jsem já šéf, ale společně produkujeme festival burleskní. Aha. Praze. Jak to pajcujou hned, chudák? Ne, on dostal taky tu licenci. Má taky licenci na... Taky jo. Taky oslovil přímo tu licenci. Mají všichni na všechno licenci? No jo. Vy máte taky na něco licenci, Sony? Ne, já ne. Nemáte? Ne. No a prosím vás, vy vybíráte tam ty ostatní dámy do toho souboru nebo na ty vystoupení? Jo, no my jsme takový specifický v tom, že máme jako stálý soubor, že ty... Jo? No a ty lidi jste vybíral vy jako? Ten jsem si vybíral nějak, ano, to jsou. Jak to děláte? No tak to bývají takový loajální tanečnice, který jsme... No ne, tak prostě jako oslovíte nějakou tanečnici někde na... No dneska už děláme castingy samozřejmě, no. Když jako někoho chcem přibrat, tak děláme regulární casting, tam přijdou tanečnice, předvádějí se, nemluvím do toho jenom já, mám tam i svoje stálí členky, který se mnou pomáhají vybírat nový členy do souboru. Tam je asi hodně žen, že v tom souboru? Jo, sama ženská. Že jo, to vás zahubí. No, jsem kousek od toho. No, kolik jich tam je? No, jsou tři stálice, do toho mám ještě pět vedlejších tanečnic, to je takový jako servis navíc, že jako kromě solistek, tam jsou prostě ještě tyhle ty... To je ohromný, jak dlouho už to děláte při takovém počtu. No, tak ono, jako pravda, že oni se hodně střídají, jako za těch 10 let se těch souborů vystřídalo několik a až teď je to na takový jako profesionálnější úrovni. A co jste dělal předtím, nebo jak jste k tomuhle dospěl? Jo, já jsem byl muzikant, chtěl jsem se stát malířem, ale když mě vyrazili z výtvarní školy, tak jsem se rozhodl pomstít lidstvu tím, že založím burleskní show. Jo. A vy jste původně chtěl být malíř? Jo, já jsem chtěl být malíř, ano. Nebo výtvarní. Aha. A vy jste fotil, tak vy máte, to vás spojuje trošku to. Ano, vždycky jsem měla vizuální cítění, proto se mi ta burleska hodně líbí. Musíte, ruky cedíte takhle vedle těla, no. Nechcete si to saku dát dolů? Bacha, tam mám port, čo? Aha. Mám mikrofon. No. No tak už nemáte. Teď ho mám tady. Tak, hezky se vyrovnejte ruky takhle, tak, a zkuste, musí to být pravidelný pohyb, úplně odizolujte zbytek těla a jenom patičkami nahoru dolů. Tak, a ještě rychle. No, ne, víte. Jo, mě bolejí nohy. Jo. Tak můžete přijít do mojí školy, já vás to tam naučím. Tam se slekne, se to že tam budeme dělat tohleto, jo. I to. To zas taková pecka není. Ale... Jo, a liší se to nějak od období v kariéře a teďko? Ani ne. Ne, stejný, jo. Já mám rád teda ty malinký kafička, ne ty velký. Takže si dáte 20 malých kafíček. Tak 4-5. 4-5 malých kafíček? Ne ráno, za den. Za den, jo, tak to no. Jo. Ale si dělám takovou slaboučku. Dáváte si chia semínka? Taky. Taky, jo. Hmm. Tak já jsem jediný, kdo tady nejí chia semínka. Ano. A to přijdu normálně do krámu a řeknu chia. Aby vám nedali takový to zvíře, jako jak potom to jsou takový ty chia. To se prodává pro zvířata vlastně. No, ne, to je taková vlastně rostlina, která potom vyroste a je z toho takový chia pec, jako takový malinký zvířátka. Počkejte, kde vyroste, ve mně nebo v... No, to doufám, že ne. Že ne to je jako taková rostlina, taková, jako, že se zasadí a z toho se prostě... Aha, a to nemá nic společného s těma chia semínkama, co jíme. Ne. Takže jsem se do toho zbytečně zamotal. A na co jsou dobrý, že je tak hltáte, na co jsou dobrý? Asi na pročiště... Asi. Nesou zdraví. Na pročištění jste chtěli. Má to spoustu vlákniny. A... Čili pročišťování. Čili vy se oba čistíte. My se čistíme. A my, co jsme čistí, co si máme dávat? Jako? No právě vy nemusíte. Co? Že vy nemusíte právě. No my nemusíme, ne? Já jsem užila čokoládu ráno a zaprasit. To je zpěvačka, hokejista, to je zajímavý tam to prolínání toho stravování a ono nevidět, tak to k sobě jako... Ne?
To je spíš asi o tom, že jsme nějak našli nějak něco, možná vyčetli, možná něco poznali, co nám vyhovuje a zdraví věci, co můžou být zdraví pro tělo. Já si čtu o tom, jak lidi hladoví, protože to mě uspokojuje vždycky, tak si říkám, nejsem v tom sám, ale...